Dobrý den, milí zákazníci. Vítám vás u dnešního losování těchto nádherných hodnotných cen zde z centrály společnosti Centr v České republice. Sešli jsme se při příležitosti losování právě výrobku, které jsme dali do soutěže, která probíhala poslední dva měsíce. Připomeňme si, že do této soutěže se mohl zapojit každý z vás, kdo vyplnil právě takovýto nádherný kupon. Bylo to zcela zdarma a bylo to pro všechny účastníky našich vzdělávacích seminářů o zdravém životním stylu. Co jsme dali do soutěže, pojďme si připomenout ceny. Na třetím místě je souprava profesionálních kuchařských nožů, na druhém místě je souprava pro uskladnění potravin Maxi a na prvním místě je aktuálně náš bestseller, multifunkční kuchyňský robot s varnou funkcí, který nazýváme Artmix, který se setkal s mimořádně příznivým ohlasem u vás, našich zákazníků. Jak jsem řekl, mohli jste se zapojit všichni, je to zcela bezplatně a na mě teď je vylosovat z těch stovek a tisíců kuponů tři z vás, kteří budou velmi šťastní a zároveň pro vás mám jedno milé překvapení na závěr. Takže vydržte u sledování. Pojďme zatočit našim osudím a pojďme vylosovat výherce třetí ceny. Nekoukám se, losuji a pojďme pogratulovat. Na třetím místě a tuto krásnou soupravu nožů získává Hana Farková, která bydlí v Jihlavě. Takže paní Farkové gratulujeme, výhru jí předá její obchodní reprezentant a pojďme vylosovat druhého výherce, který zcela zdarma získá od společnosti Centr díky jeho členství v klubu Lysko druhou cenu a to je set Vaxi. Gratuluju, opět je to žena, tentokrát z Pardubic, vyhrává paní Eva Ličková. Takže gratulujeme výherci druhé ceny. No a než vylosuju první místo ještě jednou pořádně zatočím tímto kolem a pojďme říct, kdo vyhrává. Třetí místo, první místo vyhrává. Zaseme to. A na třetím místě je tentokrát muž, který bydlí v městě Nový Jičín a je to pan Tannhauser. Takže gratulujeme všem třem výhercům, obdrží tyto nádherné tři ceny a pro ty z vás, kteří jste nevyhráli, nezoufejte, pojďme si připomenout, že vy všichni, kdykoliv dostanete od svého reprezentanta pozvánku na náš vzdělávací seminář, určitě přijďte a zúčastněte se, protože každé dva měsíce losujeme nádherné ceny Centr pro všechny zájemce, jsme otevření, kteří mají zájem o zdravý životní styl, chtějí se dozvědět něco víc, ideálně jak žít na 100%, jak se dožít vysokého věku, protože založili jsme zákaznický klub, takzvaný Klub Liv 100, ten je zcela zdarma, je otevřen vám všem a dozvíte se nejnovější informace o tom, jak žít zdravě, jak žít déle a jak žít takový život, o který jste vždycky snili. Moje jméno je Petr Havel, pracuji jako obchodní ředitel a všechny vás srdečně zvu na naše semináře. Děkuji vám za váš čas a přeju krásný den.